Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dorda a vítám vás u dalšího videa ze hry American Truck Simulator. No, v minulé epizodě jsme přistáli v Marylandu. Teda aspoň myslím, že se to tak jmenuje, ale... Jo, Marysville. Tak jo. Zbývají nám navštívit tři města, abychom splnili křižování Kansasu. Pojďme se podívat tadyhle na mapu, jo? Ono se to na té mapě lepší ukazuje. Tadyhle Phillipsburg nám chybí. Kansas City, což je teda divný. A Pittsburgh. Pojďme se podívat na zakázky. Potřebujeme zakázku minimálně. Hele. Stavební buňky. Do Phillipsburgu. Kansas City taky, no páni. No tak to už asi lepší nebude, co? Hele, dobře, tak zkusíme odvést, paní, Kansas City, tadyhle tu, jo, sůl, tolik soli, páni, anebo elektrický generátor, ten je za 28,69, 32,06, já myslím, že povezeme sůl. Jedem. Tak jo. Jo, tadyhle, tam jsme jim dovezli nějaký to rozmetadlo. A kdyby nám tamhle ty borci nepřekáželi, tak jsem tam nacouval na první dobrou. Tadyhle se vyhnem tý obří... Jasnou cestu. Děkuju. Tý pastičce na myši, nebo co to je? A ne, paleta s hnojivem. Ale myslíš, že nás tady nechají projet? Jo, pojedeme se podívat ještě tadyhle. Takhle vypneme majáky, aby jsme tady neplašili rolníky, farmáře. A tady už toho moc neuvidíme asi. No jo no. Tak to couvnem. Vidíte, jak umím couvat, jo? Sledujete to. Páni! Že bychom se tam kašlem na to. Myslíte, že se tam vejdem? Jaselek! Kruci tyrkl. Zatracený blbouni. Až se mi rafla pumpička. Kde mám svoji zdravotnici? Zatracený kyselo. Tak jedem. Ježišmarja. Já si vlezu dovnitř, že jo? Ale to odbočte vlevo. Jo, jo, vlevo? No tak jo. Ne, nebudeme couvat v lordíku.
jedeme kupředu. Tamhle budeme fotit, pozor, pozor, jo, hele. Ale my vlastně pojedeme zpátky, no tak to vyfotíme kdy? Teďka? Tak jo, dobře, domluveno. Držte se vpravo a potom pokračujte rovně. Tamhle je zase nějaká past na dvorníky. Jeďte rovně. Tak, šup, hele, fotostudio. A jdeme si udělat selfiečko dvordovo. Bezva. Historická budova soudu a muzeum. Aha, dobře. Ne. Hele, takhle nahoru. To bylo trošku strašidelné, jak zmizely ty sloupy. Teď se k tomu co nejblíž takhle přiblížíme, Centerius 36, tak jo, hele, a cvak, teďka cvak, máme to, fotoulovek, pecka, tak se zkusíme vrátit, hele, jedem, nebo nejedem, nejedem. Jedem. Odbočte vpravo. OK, já teď kam? Tadyhle asi, hele, tadyhle. Já už to vidím, už to vidím. To je no strašné. A je to za námi. Samozřejmě, slečno, samozřejmě. Ach jo. Který to bude? Tenhle? Ne. Ten bude někde schovaný tamhle zatím. No jasně, že jo. Hele, tam zas budem muset najet. Co, vytočím se tam? Já se takhle dojdu podívat. Ne, nevytočím. Tak sváně, jo. Je na čase vyrazit. Dobrý. Tak to očíhnem. Jo, pecka. Toliká soli. Jedem. Ne, nemůžeme jet, nemůžeme. Musíme juknout, kudy pojedem. No, my bychom jeli úplně na druhou stranu, hele. Pojedem rovně. Jo, tadyhle tudy už jsme jeli. Jo, ale tadyhle bude, hele. No. Ne, to jsem nechtěl. Takhle, dobře. No, aby jsme neminuli. Tadyhle další hnedka, jo. Dobře. Tadyhle nic. To si užijem. Dobře, takže to máme dvě hoďky a pak hoďku. Plus minus, doba jízdy, no i to říkám 3,5 hoďky. K dalšímu bodu, jedem. Všechno je připraveno, můžeme jet. Já jsem to ale říkal. Tak jedem.
15:26. Ne, hele. Šup. Uvědomujete si, že máte lístky do první řady, jo? To je peckový. Tak si vlezem dovnitř, ať se to trochu hejbne. Díkec. Pravidla troubení. Děkoval jsem. Odbočte vlevo. To jsem nechtěl. Já jsem moc šlapnul na brzdu. Držte se vpravo a potom pokračujte rovně. Tak jo. Jeďte rovně. Světla. Světla svítí. Dobře. Tak jo. Tak to jdem odčíhnout zvenku zase. No páni, to jsme zastavili teda. Benzínka. Ne, nějaký shop. Tadyhle jsme nakládali. A tadyhle. Tam jsme fotili ten kostel se soudem. No tak jo. Čtrnáctá street. Jeden. Hele, nejedu já někam úplně jinam. Ne, nejedu. Jedu dobře. Mně to přišlo jenom takový divný. A to se mi stává častěji. Tak. 35, 45, jedem. Hele, jdeme ven. Je to tady po rovině, skoro. Držte se vlevo a potom pokračujte rovně. Tak jo. Ne. Jak jsou tady přednosti? My jsme na frontě, dobře. Ale ono je fakt, že takhle je toho vidět mnohem víc, jo, ale je to takový mnohem víc infarktový. Jo, počkej, tadyhle to jsme mohli možná prozkoumat. Zkusíme to. Jasně. Jo, ale to není, to se nepočítá do cest tohle, jo, do tajných. No škoda, no. Jenom ke hřbitovu. Dobře, teď jo. Tady, no. Tak jo. Je. Ha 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 ha.
Tak jo, omlouvám se lidičky. Myslel jsem, že objevíme fungelnáglovou trasu a monohouby. Tak, jak jsme na tom? Tady můžem. Tady asi taky, tak jedem. Dáme si to ještě jedno. Dobře, dobře, tak ne, no. Tady nejsou nějak omezený přejezdy rychlostma? Asi ne. Když nic nejede, můžeš to i přeskočit. Tak zase vylezem. Hele, ale on je nějak hnusně pod mrakem. To zas bude pršet. Jeďte rovně. Vždyť jo. To se snadno řekne. Jo, počkej, tamhle, hele, lezem dovnitř. Šup, vyšlápnout tempomat. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Co děláš? Viděli jste to, lidi, on mi tam úplně klidně vjel. Teda mále. Tak co, budem tady mít nějaký připojovací pruh, aspoň krátkej, nebo to tam houpneme až na férovku. A máme, pecka. Tak jo, lezem ven. Držte se vpravo. Okej. Nepotřebujeme naftu, ne? Jú, to je kulatá zatáčka. Lezu dovnitř. Proč brzdíme? Já jsem se teďka díval pod stůl, až jsem nemohl najít pedály, jo, tak mi to trošku uteklo. To v běžném provozu opravdu nedělám. Hele, a jedem po rovině. Šupky ven. No hele, už se vyjasnilo krásně. Už je všechno jasný, naprosto jasný, úplně jasný. To bude šlupka. Bim. Jeď s tím žlutým vlevo, jo? Tak jo. Hele, já si radši vlezu dovnitř, jo? Jo, to asi ono.
brďo. Hustý. Jo, a blížíme se k nějakému tomu mýtu. Ale tak to asi vyšlápnem. Nemám tušení, kam jedem. Only... Jo, dobře. Tak snad to vyjde. Spopelněné silnice, dobře. Hele, ty mi tam vjedeš, viď? Šupa je tam. Já furt, co mi chybí. A furt jsem tam tak nějak koukal a ono furt nic. No to si ze mě děláte srandu. Se bude průjezd na ten pás, že jo. Da. Jo. A my pojedeme doprava, takže čtyři doláče, jo. Tak jo. Nedělej držte to. Se vpravo a potom seďte vpravo. Seďte vpravo. Dynamics. Kansas City. Objevil jsem. Tak a nám zbývá nějakých 35 mílí. A půlka nádrže, koukám. Páni. Pozor, zase. Nevidím čmáry na silnici, tak. Je to takový vyšisovaný. Seďte vpravo. Seďte vpravo. Tak jak férovka nebo připojovací pruh? Jasně, pohoda.
Zajeď. Držte se vlevo. Zajeď. Bezva. Přepočítávám. Hodná holka, děkuju. Tak jedem. Potřebuju si koupit něco silnějšího. Že ještě teďka musíme koupit jednoho šoféra a koupit mu káru. To je zase 130 tisíc. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Jo, to bude se semaforem. Bezva. Odbočte vpravo. Hele, ale já nevidím světla pro nás, to je pozitivní asi. Dobře, tak to risknem. Dobře, to vyšlo, jejda. Já jsem koukal, jestli si nás někdo nesleduje. Protože to, že jste paranoidní, neznamená, že po vás nikdo nejde. Zase nějaký semafor. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Hele, jdem to očíhnout ven. No páni. To je mazec, co? Ha. Jo, jedem. Nečumíme, kde co lítá a jedem. Tady se takhle nasněžíme hnedka. Do pravýho, pak... Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Ne. Ne, to je past na dvordíka. Určitě. Jeden. Ale tady je to ale zase nějaký moc kulatý. Zelená. Podívej. Proč tady je asi? Jú, tak moment, stát. To se musí očíhnout. Jo, takhle. Tak jo. Tak jo. Jedem. Zkusíme se tam trefit hned na poprvně, jo. Dobrá, pojedeme jinudy. Dobře, ale já bych to zase až tak nehrotil.
Prostě si nás potřebovali jenom zrentgenovat, zvážit, zapsat si telefon, nabídnout nám něco k pití, novej tarif a tak dál, no, tak. Teď, hele, prostřední šlajsna je naše, jednoznačně. Ta se mi líbí nejvíc. Tak, tady nám dají bezpečnostní prověrku a pojedeme do Langley. A ať si pak říkají, že na to nemáme prověrku. Ha! A tamhle někde... je červená vlaječka, která je vlastně zelená. Ta stopka tady je jenom informativní. Tak tohle je skutečně konec. Já ji praštím. Jo, takhle. Dobře. Hele, to zkusíme. Do toho jdu, akorát se teda musíme podívat. Jo, takhle. Dobře. Dobře, hele, tak si sedneme dovnitř. Ty brďo, doufám, že... No, hele, ještě kouda. Jo, to by mělo být a teďka to musíme... Doprava. Tvrdíku, tam se nevejdeš. Vešel. Dvordík je šampion. Pecka. Tak jo, lidičky. Díky moc, že jste se na tuhle tu epizodu dívali. Pokud se vám jenom trochu líbila, tak ji prosím, prosím, dejte like. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, tak se prosím přihlaste. Věřte, že mi to udělá obrovskou mega radost. No a mějte se zatím krásně. Pište třeba básně, nebo ještě lépe, pište raději komentáře k mým videím. Ta videa pak můžete nazdílet, aby si ty vaše cool komentáře mohli přečíst i vaši přátelé a kamarádi. A já se budu těšit na vás, na vaše přátelé a kamarády, u dalšího videa z této, nebo z nějaké jiné mé série opět naschledanou. Ahoj!